Jednali jsme i krátce o některých věcech, na které se pořád ptáte, které se týkají krajů, asociace krajů a balíčku. Tady poprosím všichni, která musí mezi vládou a kraji proběhnout, takže my jsme se dohodli, že ji povedeme, povedeme ji korektně, ale v téhle té chvíli jsme to nebrali jako gro tohoto jednání.